17,47, oba proudy byly vyrovnané, levý byl 17,42 a pravý 17,47, což je výsledný čas družstva z Černína. Takže potvrdili, že i nejen na Znojemsku se vždycky hrával dobrý fotbal, poněvadž já, když jsem fotbal vyskával, jezdívali jsme tam takovým, že vždycky jsem říkal, že ty Znojemňáci jsou z toho vína takový divočejší,